Modleme se, milovaní bratři a sestry, k Bohu všemohoucímu Otci, aby požehnal a posvětil toto posvátné křižmo. A prosme za všechny, kdo budou tímto křížem pomazáni, aby v nich Boží milost vnitřně působila a aby došli spásy. Bože, ty dáváš všechen růst, tělesný i duchovní. Přijmi za to náš dík a naše chvály, které ti vzdáváme spolu s celou církví. Neboť ty jsi na počátku přikázal zemi, aby vydala stromy přinášející plody podle svých druhů. A vydala země také oliny a jejich olej, z kterého se připravuje křižník. A tak prorok David, jako by předtím uviděl veliký dar z tvých svátostí, mohl opěvovat olej, kterým se rozjasní naše tváře. A když si přívalem potopy zničil hříchy lidí, olivovou ratolestí zvěstovala holubice na znamení darů budoucích, že se zemi vrátil po pokoji. A na nás se to nyní uskutečňuje. Skrze křestní vodu se ničí naše hříchy a skrze pomazání olejem se naše tváře rozjasní a naplní pokojem. Mojžíšovi svému služebníku jsi přikázal, aby svého bratra Árona postavil pro kněžskou službu. A když se Áron očistil vodou a byl olejem pomazán na kněze, ještě větší věci se staly, když tvůj syn náš Pán Ježíš Kristus si vyžádal Mariana na křest Jordána. Neboť vodu v jeho obice se stoupil na něj Duch Svatý a bylo slyšet hlas, kterým si vydal svědectví, že Ježíš je tvůj jednorozený syn, v němž máš zalíbení. A tak si veřejně potvrdil, že on je ten, o kterém David předpověděl, budeš pomazán olejem radosti, jako nikdo z tvých druhů. Proto tě, Bože, prosím, posvěť a požehnej tento olej. A přispěj nám silou svého svatého ducha i pomocí svého Krista, vždyť podle něho se tento olej pomazání tvých kněží, králů, proroků a mučeníků nazývá křižem. Potvrď toto křižmo, ať je znamením spásy a života pro všechny, kteří vycházejí z znovuzrození s duchovníkou velekřtu. Posvěť všechny, kdo budou tímto křižmem pomazáni, zahladěj křížnost, a ty sám jim přebývej, aby jejich čistý život vydával umělý bezdom. Posvěť je, jako jsi posvětil svého syna na kněze, proroka a krále. A obleč je do ducha neporušitelnosti,